máme za sebou fakt špatnou noc. Pršelo hodně, naše střecha to moc nerozdejchala. Já jsem celou noc byla u ohně, protože když prší, tak potřebujeme mít aspoň teplo. A i když jsem žádala své spolukmence, ať přikládají do ohně, tak to nikdo neudělal. Tak já mám za sebou první noc na ostrově, jo? První noc, vždycky, když je něco prvního, tak člověk si to hodně pamatuje. V zásadě to proběhlo v pohodě, ale já mám vedle sebe Martina. A ten Martin, no to je pila, jo? Prostě ten tam řeže, do toho on chodí 6x za noc na záchod. Pořádně to pomazli Lído. No. Co hlavě ti lezlo po vás něco? Hej, tady všude něco bzučí. Je to hrozný. A ty hovado jsou obrovský. Komár furt u ucha. U ucha, já furt tak. Počas tej noci mi najviac vadilo to, že jsem počul ty cikády, ty brouci, všetko to tam švrlíkalo. Já mám rád prostě ticho.